Tak zdarec lidi, vítejte u mého prvního singleplay let's play. No, já jsem si založil úplně nový svět, žádný seed a nastavil jsem si, aby se nám vygeneroval na začátku druhu. Máme nějaký dřevěné stroje, což je škoda, že nemáme rovnou kamen, což by bylo fajn, aspoň kamen. Jo, máme, se si nevšim, že máme kamenný kompás. Tak to tu se sbíráme a půjdeme si natěžit nějaký dřevo. Máme 2 dřevěné sekiry. A máme achievement, dostali jsme achievement. Juhu. Achievement. Tak jo. Sakra. Tak natěžíme ještě nějaký, aby jsme měli to břízu natěžíme, aby jsme měli nějaký sazeničky, aby jsme mohli pak z toho bílého dřeva stavět. Tak si tu počkáme, mezi tím natěžíme další strom. Tak. Jo, omlouvám se za nekvalitní zvuk. Budu si objednávat nový mikrofon a s ním to snad bude lepší. Bude to mikrofon a lak. Bude to mikrofon, já teď nevím název. Bude to rychle. Jako má Gogo, myslím, že no dost let's playerů má takový mikrofon. Tak. Tu potěžíme. To by nám se kouknout, kolik to máme. No, to by nám možná pro začátek mohlo stačit. Máme tu sazeničku břízy. By se mohly rovnou kytičky a semínka. No tak. Kytky se nám budou hodit na barvivo, semínka na pěstování. Jo, chtěl jsem jenom říct, že hrám na 1.5, takže se to asi trošku bude lagovat, protože já nevím, je to nějaký divný, ale ta 1.5 se nějak laguje jednou za čas. A snad to nějak zvládne Fraps. A kravičky. No snad to tu není ostrov. Bych se asi picnul. Neutíkej. Tak. Masíčko, další masíčko. Ještě na co hrajem, se musím kouknout. Možnosti těžká, no tak to asi ne. Jako, zas tak si nevěřím. Na to lehký, takhle na začátek, to je tak akorát. Čekej, kravko. Tak. Ani to moc nebylo. No, tak asi jo, ale to nevadí. Tak kolik to máme? No, máme 9, to je dobrý. A ještě tu je 1 kráva. Vajíčko. Furt 9. No, 3 kůže. No to je pěkný, no tady máme hned cukrovou třtinu, tu si budeme natěžit. Aby jsme měli nějakou, ještě ty semínka. No zatím se to pohybuje okolo těch 30-25 fps, takže by to zatím mělo být dobrý. Zatím říkám. A vajíčko další. Ještě nějaký. Ještě někdo? No, tak máš smůlu. Na pekač půjdeš. A další sazeničky. Fajn. To je dobrý. Tak, co tu máme dál? Prasátka. Máš zdar prase. Tebe si neodvedu, nemám mrkev. Čekej! Co tu dělají s chmílým maso? Když to ještě noc nebyla. To jsem zrovna... Když tu noc nebyla, když jsem to teď vygeneroval ten svět. To je divný. Jo, můžu vám ukázat ještě můj skin. Ještě s prasetem, aby to nějak vypadalo. No.
Pusinku si dáme pusinku prasátku. No jeď, pojď. Ne, to fakt ne. Hodný prasátku. Ale sorry. Umřeš. Pojď sem, hajzle. Lagi, načítání. No. Furt lagi, tak to tu pošteluje. Nastavení grafiky. Vzdálenost velká, střední. To by možná mohlo stačit. Jo. Tak pojď sem, ty hajzliku. Už tě dozabiju. Kde seš? Zombie. Měl bychom se aspoň na noc... Na noc někde ubydlet. Další vajíčka. Vajíčka na prodej, jo. Když jich máme 5. Pěkný. Co to tam máme? Tak se půjdeme porozlínout po nějakém ukrytu na noc a sbíráme červené kytky. Tak. Že máme tu hory. Hory. Tady nějaký ty. Prostě nějaký jiný vám, zase lak. To je divný. Ta 1.4 se mi vůbec nelagovala a ta 1.5 je nějaká divná. Třeba až bude další update, tak to bude lepší. Tak tady to nějak. Ještě se koukneme za tu skálu, jak to tam vypadá. Aha. No já si říkal jako. Proto se mi to bojí určitě. Tak, jump. Ho. Nádhera. Už se nám docela brutálně stmívá. Brutálně rychle. Co já normálně, já tam nechal ty torče. Byl jsem retardovaný. Já jsem vůl, jsem fakt nemožný. To se pojede jenom mě, to koukáte, co slípky, jaký jsem vůl. Já si to řeknu, jsem vůl, já si to přiznám. Tak. Tak si to osvětlíme. Dáme si nějaký blok a ten to vykopat, aby jsme tu měli nějaký prostor a zabydlíme se tu. Tak, já se ani nekoukám, jak dlouho točím, jak se koukám. Omlouvám se za menší střih, nějaký problémy, zase fraps. Omlouvám se. Takovej střih se snad nestane, jak mi fraps přestal natáčet a najednou zase začal. Ach jo. To je divný. No tak jsem zjistil aspoň, jak dlouho natáčím. Natáčíme 9 minut. Teď už asi 10 bude za chvíli. No. Tak zatím to stačí. Dáme si sem věci, truhlu. Kolik máme dřeva? Jo, docela dobrý. Vyrobíme si crafting table. A základní věci asi nějak. Dáme krumpáč jeden.
jednu lopatu, jednu sekiru, jeden meč a nastavenou, ježiši, větší citlivost, takže to asi nevypadá moc dobře. Já mám nastavenou maximální citlivost. Si chci zvykat. Já nevím proč. Vlastně se mi to líbí. Tak to uklidíme. Děláme si pec, aby jsme mohli si udělat masíčko. Tak. Takže omlouvám se, další střih, ale místo na disku. Tak jsme to vyřešili, už možná to ještě chvíli vydrží. Každopádně stalo se to, že nám tu málem bouchnul creeper, jsem vylezl nahoru, já už to radši skočit nebudu. A já vidím 2 creepery a teď jeden, tak jsem musel odkopat žebřík a dát sem cobblestone. No, jinak jsem nic neudělal. Jsem si udělal nějaký maso, upekl jsem to a jdu tam asi vysázet ty stromy. Pořád jsem původně šel nahoru, aby se vysázel stromy. Kuk. Dobrý. Jo, dá se to. Tam nějaký. No, už mi to zase pípá, nejsku mám místa. No, stejně už si myslím, že to bude dlouhý díl. Omlouvám se za závady, které jsme měli. Já odinstaluji nějaký věci, já tam mám úplně zbytečný programy, já se omlouvám a tak příště a hlavně nezapomeňte dát like, teda pokud se vám to samozřejmě líbilo, ten let's play. Pokud ne, tak když nutně potřebujete, tak tam dejte ten dislike. A pokud chcete vidět moje další videa, tak mi dejte odběr. Tak zase někdy. Čau.